Dobrý den, vážení diváci a sledovatelé našeho videokanálu K213 a strany K213. Zdravíme vás z Míčánek. Dnes jsme sem přišli kvůli dění na Obvodním soudě pro Prahu 4, respektive jedné opatrovnické kauze, která je zde vyřizována, nebo spíš není vyřizována. A já v té kauze zastupuji jednoho z rodičů, takže dobře vím, jak ta kauza probíhá a připadla mi teda natolik výjimečná a zajímavá, že jsem se rozhodl o tom krátkou reportáž natočit. Jedná se o děti rodičů Strouhalových, vyřizuje to Obvodní soud pro Prahu 4, před jehož vývěskou teďka stojíme, a konkrétně soudkyně JUDr. Jana Hronová. Zajímavé na tom je to, že ten případ leží u soudu 2 roky. Je z roku 2014, teď máme už skoro konec roku 2016 a za ty 2 roky se nestalo nic. V podstatě jednání, co byla nařízena, tak nic nevyřešila, nebylo rozhodnuto ani o svěření dětí, ani o výměře výživného a především nebylo rozhodnuto o tom, kam ty děti budou chodit do školy. Takže děti tak střídavě, jak si podle toho, jak se to matce hodilo nebo nehodilo, občas je odložila k otci, občas se o ně starala, občas je měla v péči ona, občas je měl v péči otec. Otec od jara letošního roku usiloval o to, aby soud vydal rozhodnutí o tom, že ty děti budou chodit do školy v jeho bydlišti, minimálně teda to mladší z nich, protože se u něj zdržovalo delší dobu a bylo na otce evidentně citově vázáno. Soud nereagoval, rozhodnutí nevydával, jednání nenařizoval, zabýval se naprosto nepodstatnými záležitostmi anebo nedělal nic. Došlo to tak daleko, že teda potom, protože čas plyne, bez ohledu na to, jestli soud něco dělá nebo nedělá, došlo k tomu, že teda skončily prázdniny a bylo 1. září, otec přihlásil dítě do školy u sebe, dítě tam začalo chodit, no a matka naráz zjistila, že ho nemá pod kontrolou a že nechodí do školy tam, kde chtěla ona, ačkoliv ho tam ani nezapsali teda. A udělala to, že prostě zorganizovala takový nájezd na tu školu, přepadla otce spolu teda se svým druhem, otce zmlátili, to dítě sebrali, odvezli v první chvíli neznámo kam. Já se domnívám, že tohle je přesně stav, kterému má justice předcházet. Od toho jsou soudy, aby se rodiče mezi sebou nervali, aby těmto situacím předcházeli a aby rozhodli pokud možno zavčas natolik, aby tahle situace vůbec nemohla nastat. Já se osobně domnívám, že to, že ta situace vůbec nastala, že nastalo takové právní vákuum po 2 letech, co ten případ leží u soudu a co ho má teda soud vyřizovat a ta soudkyně celou dobu samozřejmě bere peníze za to, že ho vyřizuje, tak je exces, jaký já osobně jsem ještě neviděl. Když já jako zástupce otce jsem teda potom podal návrh na nařízení předběžného opatření v tom směru, že by se alespoň dodatečně legalizovala ta škola, kam to dítě v současnosti už chodí nebo je přihlášeno, tak to soudkyně zamítla s tím, že nevidí naléhavost úpravy předběžným opatřením za situace, kdy se rodiče perou pomalu denně před školou. Já domnívám se, že těžko bych hledal názornější příklad toho, jak ta justice funguje, a zejména teda opatrovnická justice. Napsal jsem mail mluvčímu Obvodního soudu pro Prahu 4, aby se k tomu vyjádřil, aby vedení Obvodního soudu pro Prahu 4 zaujalo nějaké stanovisko, jestli takhle teda má vypadat opatrovnická justice po 2 letech vyřizování opatrovnické kauzy. Přišli jsme se na soud zeptat, jestli teda získáme nějakou odpověď nebo nezískáme. Obojí možnosti samozřejmě natočíme a zdokumentujeme a odvysíláme na našich stránkách. A slíbil i otec, že se dostaví a ze svého pohledu popíše, jak se mu ten případ jeví, zejména pak teda ohledně toho přepadení před školou. Ale tohle je skutečně velmi smutný výsledek práce opatrovnické justice, práce v uvozovkách, protože ten soud 2 roky vůbec nic nedělal a nevadí mu dokonce ani to, že se rodiče perou před školou v důsledku nečinnosti soudu. Takže počkáme na další část reportáže, která buď to bude s tiskovým mluvčím soudu, anebo s otcem.